to se... Hurá, hurá! No, můžu? No. Já zkusím. Tady. Mama pomůže, jo? Jo, můžeš. Hop. Dětem, no. Ta knížka o vaření, podívej se, co tam je, no. Ježíkovi a láskou. S láskou Dita P. Milému Ježíkovi s láskou. No. Tak titulka ti to poslala. No, je moc hodná na nás. I Marek na nás hodný. Tak děkujeme, ta knížka je opravdu nádherná teda. Je to nádherný fakt. Tato. No. Jeřinky. Oh. Řičná kaše, mňam, mňam, mňam. Mňam. Píča s lajčatou, močilalou a bazalkou. Mňam, to je taky výborný. Ježiš. Tato, to je funny, moc dobrý, ale moc funny taky. O, nějaký B. Děti hrajou tady na stromek. Mňam. Granola. Granola. That's yummy for breakfast. Crunchy. Jablečný most. To je výborný. Je pusinky. Jako... Takový jsou to pusinky, no. Tak a sladký jsou. To jsou taky v knížce. Luskový kola. Tady nic není. O, to máme. To máme ořechová bábovka. Perfektní, no, krásný, super. To je výborný a potom to ostihni a otoč. Jo, dobře, tak jo. Tak jo. Nebo uprav. Dobře. Pa, pa. Mňam, maso z mrkví. Výborně. Polévka s pečením. Pečené dýně a jablka země. Pan Kořen je starý dědeček, vousatý, chlupatý, vzteklý, no. Divouš, umí se ale jako málo který postavit kozeny v čůru, udělá stojku a hotovo. A tyhle kousky cvičí uvnitř kompostu. V rohu zahlady, kde si zařídil svůj pokojík, teplíčku, tam má smrádek. Smrádek a vstek, no. A vstek, mám tady nějaký křes nebo... Polková polévka. No, tak... Tuhle polévku si dáváme v zimě nejmladější k snídani venku je sichravo, no. A v ní teplo je hladká a těšuje. Je prostavají díky ní všechny ledy. No, krása. No, tak to je krásná kuchařka.
Ty máš rád vaření přece, že jo? Jo. No, ty máš rád vaření. No, paráda. Tak řekni, komu poděkuješ? Děkuju Marku. A? A Dita, viď? Marku. A Dita. No, Marku a Dita, děkujeme moc. Je to moc krásný teda, jako to jsem, teda upřímně můžu říct, že jsem z toho opravdu překvapený. Je to fakt nádherná knížka. Nádherná, opravdu se těším, až se s ní budu listovat a děti taky. Víte, večer si budeme vždycky, si čteme o vaření, viď? Jo. No, tak je to krásný, fakt nádherný. A i krásný fotky, fakt paráda. Moc se těšíme a děkujeme. Pa, pa. Pa, pa.